Psychopati. A čau. Nacházím se na Poloučku a zdravíme naší oblíbenou psychoženu. Ale dlouho se nám neukázala ve videu. Můžeš něco říct, kde se teda vyskytuješ? Vyskytuju se furt na Poloučku, mám vás ráda a mám vás, miluju vás. Ale když si spolu se zatancujeme. Kdy to půjde? No, výborně, můžeme kdykoliv. A našeho taky dlouho jsme neviděli, Vandama. Ale kdo neví, proč se mu říká Vanda, můžeš to ještě před výstavem zvládneš to takhle normálně bez rozcvičení? Po každý. Nekecej, hele, tak sledujte to, jo. Takovou to. Tady je moc to. Jo, tak pojďte na rovinu. A za chvilku se dozvíte, myslím si, že závratnou a důležitou informaci o Meissnerovi, který už na vás čeká. Ale on si takhle šel na... Sledujte to, ten člověk udělá okamžitě pro vás. To je nevídaný vroštěp. Kámo. Ale já ti ještě jednou podám ruku, jo, to je prostě bomba. Co to říkáte, kolik je roku? 61 a půl. Normálně to tady válí bez rozcvičení. No, 62, no. To je můj bratr. A tobě. To je můj bratr. Dobrý, ale tak to je takový vtipný úvod, protože já z toho mám dneska radost. A sedí tady s kámošema Meissneros. Tak prosím tě, můžeš říct tu informaci, kterou jsi se dozvěděl před chvíli, kdy ho nebudeme ukazovat na kameru, z jednoho telefonu si půjčil a volal mi, že má pro mě důležité info. Ano, dneska už jsem byl v práci, první den. Lidi, poslouchejte, Meissner už byl, oni se mu tady smějou, ale také zatleskejte spíš, ty vole, ne? Jo, tleskaj, všichni. Jo, Meissner, jo, tam je volat, tam je ten člověk, teda. Musíš ve videu, to je jedno, ne? To je prostě video, takový koment, jak je normální, v klidu, že jo? Co to říkáš, že Meissner šel do práce? Meissner! Je to bude? Práci dlouho nevydrží. Ne, ale tak uvidíme, tak, dobře, uvidí se, já mu taky věřím. Takže Meissner, můžeš teda říct, kde jsi byl a kam jdeš zítra? Byl jsem v Hradci Králové ve Feroně, no. Nakládal jsem 4 legáry a zítra ráno je vezdu do Ostravy. Lidi, takže Meissner normálně bude pracovat, proto nebude zítra video s tou zdravotní prohlídkou, to uděláme záhy, ne, on už Meissner má, neví tady dokoliv všechno. Hele, a když jsem teda tady, moment, já si vypnu budíček, jo, protože já tady mám nastavený jako nějaký budíček. Tak, je ten člověk, nebo ten kluk, který ti poslal, Meissner, sleduj. 2 míly, hele. Ano, děkuji mu. Dej to někam, ať to tady prostě podepíšeme plakát. Tady zase oni tady mají prostě víno, to je klasika. Takovýhle 2 čokoľky ti poslal. Jo, já to tak dám, takoby sem. Hele, a takovýhle, hele, a 6 korun. Takovýhle na krk, to je nějaký křížek. To si klidně můžeš dát. Takže dneska budu střízlivý. Takže, prosím tebe, od tebe potřebuju normálně jenom podpis. Tady, jak jsem ti napsal, Major Meissner. Tady, počkej, tušku. Hele, a uděláme ještě takový závěr. Kdybych chtěl zareagovat teda, až jsem teda vyloženě na to nechtěl reagovat. Takže Adame, letí ti to, a nevím, jestli to ještě stíhám dneska, uvidím, nejde v pondělí, jo, takže to jsou ty ostatní plagatosy. Chtěl bych zareagovat teda na pstruha, jo, říkám, nechtěl jsem, ale zase na mě udělal video asi 1 000 000 kdy dneska, hele, on vlastně to je další youtuber, to ti můžu třeba říct, udělal jako nějaký scestřih s váma, se mnou, kdy jsme natáčeli videa, kdy vlastně ukazuje vlastně tu situaci a říká tam nějaký negativní věci, že si na vás hodím triko a no a prostě to je jedno, co bys mu třeba řekl tomu youtuberovi? No tak to nevím. Ne, na to serem. Ale a oni právě lidi říkají, ať mu to video nahlásím, protože tam jsou moje videa, hele, lidi, mě to je úplně jedno a normálně... No já na ně koukám. No, hele, Péťo, normálně víš, co ti řeknu, vole, já díky. Já tě tam mám jako to, přátelé, tak ale já to koukám pokážu. Ale já mám ale si ráda. Mám vás ráda všichni. Já to ještě musím dopovědět, oni těmi všichni, no, jak si to říct. Já, ty, no. YouTubere, no. Aleš chodí do práce, tohle má jako koníček. Nic, ale řeknu to dobře. Takhle, Péťo, normálně já ti děkuju. Protože ať na mě děláš nějakou negativní reklamu, stejně ty videa jsi ukázal lidem. A když to uvidí další člověk, který těm bezdomovcům pomůže, samozřejmě tam říká, že po natáčení já o nich nic nevím a tak dále. Ale klasika jsi to sestříhal nebo jsi to udělal a abys prostě byl za špatnýho. Ale říkám, nemám ti to kámo za zlý. Nicméně 4.2. to je prostě klasika, co nás čeká a nemíde. Hele, ale můžeš to Meissner dává. Takže, Peťo, i pro tebe, Peťo. Meissnera jsem fakt dokázal, nebo dostávám už ven a jde do práce.
Takže nevím tam co. Má. Zase na to udělali třeba 150 tisíc reakčních videí. Už no. To tam má. Už to tam má. Ale lidi, já teda jedu ještě něco tvořit. No, chci něco říct. Ne, jde do práce, už byl v práci. Tak. A to je úplně nejlepší na závěr. Znáte ještě můj pozdrav? Raz, dva, tři. Jebej! No, takže lidi, já jsem opustil Palouček. Majsnere, tobě teda držím palce. Doufám, že vy všichni ostatní taky. A Zita si mě vozví z té Ostravy. Ano. Ale kámo, fakt s tebe mám radost. Taky. Mám, ještě podám ruku. Takže tak. Se měj a samozřejmě jebej. Jebej.